Vážení diváci, vítejte v dalším vydání pořadu v Čekárně. V dnešním vydání Čekárny je hostem kazatel Evangelické církve metodistické Petr Vaďura. Petře, dobrý den. Dobrý den. Ty jsi nejenom ten, kdo se stará o svůj sbor, ale jsi také ten, který občas se posadí před mikrofon, zpravidla rozhlasový mikrofon. A já se musím pochlubit, že tě poslouchám skoro každou neděli v ranním slově. Ty seš tam v roli toho, kdo klade otázky, takže dneska jsme si ty role vyměnili. Ty budeš odpovídat. Doufám, že to zvládnu. Já se na to těším, protože si myslím, že se zabýváš věcí, která je velmi důležitá, tedy aspoň pro mě a možná pro i nějakou tu řádku lidí rovněž. To jsou média a jejich schopnost interpretovat věci a zprostředkovávat vidění světa. My jsme médií obklopeni a já se zeptám první otázku takovou škodolibou, které médium oblibuješ ty nejvíce? Asi knihy. Paradoxně, ale kniha je taky médium. To si málo kdo totiž uvědomuje, že média jsou vlastně všechno, co nám zprostředkovávají nějaké poznání, informace. Médiem je druhý člověk, který mi něco říká. A to, co my dneska řešíme nejvíc asi, tak je to, jak se dokážeme orientovat v těch nových médiích. To znamená v digitálním prostředí internetu a sociálních sítí. Tak pokud míří ta otázka k tomu, tak asi mám nejraději YouTube a Facebook. A co se týče těch klasických elektronických médií, tak pořád ještě je to televize, protože jsem objevil kanál Mezzo, který hraje pouze vážnou hudbu, jazz a balet a opery a to se mi líbí. No, ale já vím, že ty se nezajímáš jenom o tyhle ty věci, protože tobě jde o tu interpretaci. A ty si znám tím, že opravdu trošičku se snažíš bořit ty hranice mezi tím, co nazýváme sakrálním a tím, co nazýváme sekulárním. Je to věc nesnadná, se mi jeví. Jak to vidíš ty? Já jsem vycházel z jedné základní premisy, totiž, že musíme zbořit to myšlení my a oni. A teď je jedno z jaké perspektivy, my nevěřící a oni věřící, nebo my věřící a oni nevěřící. A vzhledem k tomu, že se pohybuju v křesťanském světě, tak jsem využil jedné úžasné metafory, kterou používá Ježíš, a to je Boží království. A Boží království je všude. To je mezi námi, to je v nás, to je v celém světě. Do toho království prostě patří všichni lidé, protože tento svět patří Bohu. A teď mi jde o to, abych se pokusil nějakým způsobem nás všechny upozorňovat na to, že se nacházíme v té Boží sféře vlivu. Ti, kteří se hlásí ke křesťanství, no tak aby si to uvědomili, co to znamená, že to není ideologie, ale že to je něco hlubšího. A ti, kteří říkají, že jsou nevěřící nebo se nehlásí k církvi, no tak nějakým způsobem upozornit na to, že ten život má přesahy, svět má přesahy, že tady jsou rozměry, které se nedají vměstnat do těch základních geometrických a jiných. Ta rozdělenost, my teď se asi bavíme o dvojím, o té schopnosti interpretovat to vidění světa a samozřejmě v křesťanství to máme na to i termín, to je misie, to je prostě snaha interpretovat to naše vidění světa jako to, co je ideálem toho, těch našich představ. A na druhou stranu jako to samotné prožívání toho křesťanství. A co si budeme říkat, Evropa je na úbytě, co se křesťanství týče. Co teď s tím? Myslím si, že to ovšem spolu velmi úzce souvisí. Je to otázka sebepojetí, otázka, jestli pro mě je křesťanství, řekněme, nějaký životní názor, nebo jestli je to ideologie, nebo je to souhrn nějakých nauk, poznatků. Dogmat. Nebo co to vlastně je. A když jsem uvedl ten příklad boření hranic mezi my a oni, tak já si myslím, že tam je důležité. My sdílíme stejný svět. My sdílíme stejný životní prostor, žijeme v stejných městech, konzumujeme stejné potraviny, koukáme se na stejnou televizi.
A pouze víra nám umožňuje uchopit některé skutečnosti jinak. A nebo vůbec je uchopit, protože někteří lidé prostě neuchopují. Neberou. A proč si myslím, že je tady křesťanství na obytě v tom našem evropském prostoru? Je to především proto, domnívám se a čerpám trošku i z literatury, že církev se příliš uzavřela do sebe, příliš kladla velký důraz právě na tu dogmatiku a na nějaké to, řekněme, moralizování nebo něco podobného a přestala komunikovat s lidmi jako s lidmi. Grace Davyová ve své knižce Výjimečný případ Evropa ukazuje, že v jiných částech světa tomu tak není. Afrika, Latinská Amerika, některé asijské země, tam křesťanství je na vzestupu. A teď ona je socioložka a klade si otázky proč. A dělá to jako sociolog, to znamená, že se pokouší odhlédnout od svého křesťanského zakotvení a zjišťuje, že třeba v Latinské Americe velmi silně působí letniční církve, ale že tam vlastně vůbec nejde o to letniční nebo o nějaký způsob, jak se ta, jak vypadá ta zpráva, dobrá zpráva, ale že jde o to, že ti lidé prostě osloví rodinu ve slamu, která žije v chudobě, bídě, otec chlastá, žena dře a je otrávena, mají spoustu dětí, žijí na nějakém úplném minimu nebo pod minimem. A teď ta žena třeba přijde do té církve, tam je zasažená, obrátí se, přivede tam muže, ten muž se obrátí a najednou rapidně vzroste sociální úroveň, sociální statut té rodiny, protože muž přestane chlastat, začne pracovat a najednou ta rodina začne vypadat úplně jinak a sousedky se ptají, co se u vás stalo, no my chodíme do té církve, no tak tam jdou sousedky a teď je to lavina, která způsobuje, že tam jsou skutečně každý týden křtěni desítky, stovky lidí. A roste právě ta životní úroveň lidí. To znamená, že církev dokázala vyhmátnout nějakou bolest, slabost, to, co těm lidem chybí, a dokázala na ní relevantně zareagovat. Totéž se děje třeba v romských osadách na Slovensku. O tom je, to je celkem známo, že tam, když se to povede a když se obrátí ten důležitý člověk z romské osady, no tak najednou ti Romové začínají žít úplně jinak a všichni sociální pracovníci na to koukají, protože to, co se jim nedaří desítky let, tak tady se najednou povede během třeba jednoho roku. Já mám samozřejmě škodolivou otázku další. Není právě tohle ten začátek toho konce křesťanství? Mě to napadalo v Africe. Tam skutečně církvím se daří třeba dostávat mezi lidi prostřednictvím škol, protože skutečně křesťanské školy jsou na úrovni. Ty lidi, ty děti jsou nějak vzdělány a jak si řekl, vyšší životní úroveň. No a co dál? A kde je to křesťanství, že? No, to bych se neptal. Ale co dál? To mi připadá v té Evropě tak, jako že prostě tady už je někde zajištěný ten level. A teď já už toho Pána Boha asi tak moc nepotřebuji. Tak pojďme na to z jiné strany. Podívejme se na to, co je vlastně evangelium. Evangelium je dobrá zpráva. Ty kladeš otázky. Ne, to jsem si položil sobě a hned jsem si taky odpověděl. No. Kdybys mi nabídl ještě před půl hodinou nějaké dobré jídlo, byla by to pro mě dobrá zpráva, protože jsem měl hlad. Ale potom jsem šel na oběd a teď, když mi nabídneš dobré jídlo, no tak se usměju a odmítnu. Mám pocit, že my v Evropě nabízíme lidem to, po čem oni nehladoví, po čem netouží, co nepotřebují, co pro ně vůbec není dobrá zpráva. Samozřejmě vychází to z Bible. Mluvíme třeba o odpuštění hříchu, ale ty znáš někoho, koho trápí jeho hříchy? Kdo má problém s hrozbou věčného zatracení? Já nikoho takové neznám. Prostě to byl problém v určité době. V určité době ti lidé se tím trápili skutečně. A to byla pro ně dobrá zpráva. V antickém světě nad lidmi visel meč osudu a osudovosti, ze které nebylo možno se vymanit. A dobrou zprávou bylo, že sem přichází Bůh se svým osobním vztahem a že člověk najednou získává ten život do svých vlastních rukou. V 11. století Anselm formuloval satisfakční teologii,
která byla dobrou zprávou pro to 11. století, že tady někdo zemřel za naše hříchy a vykoupil nás a my jsme jako ti otroci teď koupeni pro Boha, můžeme mít svobodu. Ale tohle všechno jsou dneska pasé dobré zprávy. A my potřebujeme udělat to, co udělal apoštol Pavel a co dělali moudří lidé v průběhu dějin, sformulovat evangelium nově. Nevyprázdnit Krista, Kristův kříž, ale aplikovat ho tak, abychom reagovali na bolesti a trápení našich spoluobčanů a nás samých. Když se mě zeptáš, co mě nejvíc trápí, tak mě nejvíc trápí strach z budoucnosti, to, jestli vůbec má smysl dělat něco dobrého. A teď bych ti mohl vyjmenovat možná 10 věcí, které mě trápí a trápí také ty lidi kolem. Má křesťanství odpovědi? Může do toho vstoupit? Je schopno nabídnout nějakou naději do těchto bolestí, které trápí naše současníky? No, tak a já se ptám tou tvou otázkou. Je to nesnadné a dostáváme se zase do spojitosti s médií, protože si myslím, že to je tvůj obor a to je ten věc tvého zájmu, jak tyhle ty věci interpretovat. A to první, co jsem, jestli jsem tomu dobře rozuměl a odpovím, je se ztotožnit s těmi problémy toho světa. To znamená nebýt my a oni, ale být dohromady. Ale teď jak... Co dál? Dál, jak to interpretovat? Ono třeba za komunistů, jestli si vzpomínáš, se hovořilo o uspokojování potřeb věřících a to nám komunisti dovolili. Do kostela se v těch 70. letech chodit mohlo, hlavně neutravujte na ulici nějaké věci, tak jako po rodinách ani náhodou. Co se děje v kostele, to my si uhlídáme přes ty tajný, že jo? Co s tím dnes? No. Jestli náhodou právě ta církev samotná není příčinou toho, že není schopna té interpretace těch potřeb, které jsou potřebami nás všech. Zase bychom si mohli vyměnit ty role teď. Já bych se tě zeptal, ty se budeš ptát, jo? Je by to jasný, ty jsi redaktor. Jestli v církvi jsou uspokojovány tvoje potřeby. Možná některé ano. Nestraš, já ale, na to nemám chuť odpovědět. Ale já jsem v církvi mnohdy slyšel odpovědi na otázky, které si ale opravdu nekladu, které mě ale skutečně nezajímají. A to, co mě zajímá a to, po čem toužím, tak o tom jsem tam dlouhá léta neslyšel ani slovo. To znamená, že musíme začít asi tady. Musíme jít prostě k pravdivosti toho našeho církevního myšlení, toho našeho mainstreamu církevního. Tam, kde církev odpovídá na otázky. A znám takové lidi, teď vyšla krásná knížka od Zbigněva Čendlika, Hospoda, postel, kostel. Tam odpovídá přesně na ty otázky, které mě zajímají. A já jsem si říkal, když jsem tu knihu bral do ruky, Čendlik, to je úplně jiný člověk než já, to mě asi nezaujme. Zaujalo mě to. Starý pan farář Rybář vyšla knížka rozhovoru s ním, starý jezuita, který přesně se dotýká těch neuralgických bodů dnešního života, dnešního světa. Je v Praze jeden kostel studentský, který je natřískaný mladými lidmi. Proč? Proč tam chodí? No zřejmě jim tam někdo odpovídá na jejich otázky. No a teď stačí přesně tohle to dělat v médiích. Já nemusím dělat vůbec nic jiného. Prostě být jenom vnitřně pravdivý. A sám si přiznat, že i já mám nějaké bolesti a že i já hledám. Tedy já nejsem majitel pravdy. Já jsem úplně stejný hledač pravdy, jako jsou ti lidé kolem mě. Jenom možná malinko znám ten směr a mám v ruce Biblii a tam mě lecos taky osloví a můžu říct, helejte se, pojďme o tomto diskutovat. Není toto třeba téma, které by nám poskytlo... Já tě zastavím. Myslíš si, že skutečně jsou všichni lidé ochotni na určité úrovni diskutovat, nebo není právě problém v tom, že ta dnešní společnost je jaksi zahleděná sama do sebe a že vlastně ani řešit nic nechce, že chce jenom tu zábavu? Ne, určitě ne. Znám to z Facebooku. Já miluju takové ty komentáře pod nějakými články třeba, kde je napsaný všechna média jsou zaprodaná a lživá a teď něco takového.
a žádná svoboda médií tady není a teď já tam většinou do toho napíšu, odpusťte, nechci se vás nějak dotknout, strašně slušně, že? No, protože to je vždycky rozhodné. Ale nemáte pocit, že právě to, že můžete tento názor vyjádřit veřejně, znamená, že ta média jsou svobodná a najednou je tady dialog. A najednou zjistíš, že ti lidé nejsou tak konzumně, oni mají hodně bolesti, hodně strachu, hodně úzkostí v sobě. Mají pocit, že ten svět řídí někdo mimo ně, jakýsi kdosi, konspiračních teorií je obrovské množství, a že nikdo na ně nedbá, že se tady s nimi nějak manipuluje, že jsou jakýmisi mravenečky v nějakém mraveništi. A tady je obrovská příležitost ty lidi prostě povzbudit, helejte se, ale vy to máte v ruce. Vám nikdo nemanipuluje. A jestli máte ten pocit, že s vámi někdo manipuluje, tak s tím začněte něco dělat. Vidíš to, ty jsi jmenoval Facebook, ty ho užíváš, třeba zrovna tohle, to může být jeden z nástrojů, jak interpretovat správným způsobem, to správným dávám do uvozovek, způsobem křesťanství a dovozek proto, že si nejsem úplně jistý, jestli víme, co je správné interpretování. Správné interpretování je každé, které člověku přinese pokoj, radost, naději, které ho posune blíž k tomu, že život má smysl. A když do toho vstoupí Duch Svatý, a to já v těch svých mediálních produktech, za to se nejvíc modlím, aby do toho vstoupil, no tak potom ten člověk může třeba objevit, že dárcem pokoje je Kristus. Ale to nebude to první, co já mu řeknu, protože to by mě už asi neposlouchal. No to asi ne. No, takže tady je zapotřebí najít s těmi lidmi společnou řeč, ale vždy to dělal apoštol Pavel. Já si pamatuju jednou na rozhovor s Jiřím Benešem, naším společným kamarádem, s kterým jsme probírali jakýsi úsek z listu Koloským, kde ten pisatel najednou říká, že Kristus je hlava kosmu. A teď ten kosmos, to je filozofický pojem, antický, obrovský. Co to ten Pavel tady najednou říká? Kde to bere? Kde se to vzalo v tom židovském prostředí? Najednou on vstupuje do myšlení své doby. A potom řekne, a hlavou toho je Kristus. No tohle kdo dělá? Kdo dnes přemýšlí o těchto dimenzích? Já si vzpomínám, že možná poslední byl Teilhard de Chardin, který vzal evoluci takto pod křídla víry. Není to právě v tom, že se jaksi domáháme, obzvlášť jako z jakési pocitu odpovědnosti, vysvětlit toho Boha, kterého stejně nevysvětlíme. Místo toho, aby jsme se orientovali jaksi na to praktické, co ty si říkal, já samozřejmě ze života, ta sociální oblast církve mi připadá, že je opomíjena stále a že je to chyba i v tom prostředí Evropy, protože skutečně každý jsme nějak potřebný. A v té individualizaci současné společnosti, kde je skutečně to tím způsobem trávení času, dorozumívání, jsou ta sociální média a to jistě není všechno, co by mělo v život náš nějak jako vstupovat. Tak si říkám, jestli není právě na čase víc přemýšlet o tom způsobu, jak to naše poznání a to dílčí o tom Bohu a přiznat si to, že to pořádně nevíme, to si myslím, že je taky někdy problém teologie a začít pracovat spíš na tom, jak interpretovat toho Boha tady, mezi lidmi. Každý člověk je vlastně potřebný. U některých je to zřetelné, nemá obydlí třeba, nebo žije v nějaké sociální nouzi. Ale u řady lidí to vůbec není vidět. Já jsem taky potřebný. Já mám své potřeby, které a strádám v některých oblastech svého života. A mě zajímá, jaké jsou potřeby lidí, kteří žijí kolem mě. Tak jsem si třeba otevřel YouTube a teď si říkám, tak YouTubeři to jsou dnešní celebrity.
sledují je miliony lidí. Nejznámější československý youtuber Gogomen, ten má asi 1,5 milionu sledujících. No to je přece obrovské množství, to je desetina obyvatel České a Slovenské republiky. No tak jsem se ptal sám sebe a pustil jsem si Gogomen a teď na to koukám a poslouchám to a říkám si, no co na tom ty lidi asi tak jako nejvíc baví nebo co je zajímá. No a k něčemu jsem došel. A myslím si, že toto je náš úkol. My si musíme víc klást otázky, než odpovídat. A možná, že stojí za to i s lidmi, s nimiž chceme nějak být v kontaktu, si víc klást otázky, protože ono se nakonec ukáže, že když já se zeptám, ten člověk mi nějak odpovídá, tak já se potom můžu zase zeptat a zjistím, že já mu vlastně nemusím vůbec nic říkat, protože on všechno ví, úplně všechno ví. A jenom tomu nedává ty některé ty nálepky a odsuzuje takový obraz Boha, který ale já odsuzuju taky, já v takového Boha taky nevěřím. Jak by mohl být pán Bůh krutý? Že? No buď, že anebo prostě takový ten přísný soudce, že, nebo ten, který eviduje každý ten tvůj hřích, každou tu tvoji chybu a on ti to jednou spočítá a tak dále. Těch obrazů, falešných obrazů Boha je spousta. Já se nedivím, že ti lidé nevěří. A navíc ještě my tady máme nějaké historické zkušenosti a komunismus a tyhle všechny věci. Takže ptejme se a zjistíme, že nikdo není daleko. A nebo jinak slovy apoštola Pavla, Bůh není daleko od nikoho z nás. Petře, já mám teď osobní otázku. Petře, proč ty věříš? Je to právě, souvisí to s tím potom to sdílet jako s těmi druhými. S tím já mám někdy trošku problém, že prostě ta moje víra je, dejme tomu, já jsem vyrůstal v rodině kazatele, takže ta bylo na snadě, že jsem začal věřit jako ti rodiče. Co tedy? Jde jenom o tu interpretaci nebo o ten můj vlastní život? Rozumíš mi? No, rozumím, protože ale... Protože ty jsi mediátor, ale... ten člověk, který pracuje s médií. Takže když to dobře zpracuješ, tak to potom prodáš. Ale co je zatím ten skutečný člověk, který mluví do toho mikrofonu? A to je problém, protože... Já sám sobě nerozumím. Já vůbec nevím, co je moje víra. A mám sám otázky nad tím, jak vlastně vypadá ten můj vztah s Bohem. A co to vlastně je? Pocházím z nevěřící rodiny a když jsem se seznámil s křesťanstvím a uvěřil jsem, tak jsem se dostal do církve, která měla na všecko odpovědi. Všemu rozuměla. Všechna místa písma byla jasná. Měli úplně přesně nalajnováno, jak budou budoucí události vypadat. Tam to bylo tak jasný, jeden krok za druhým, všecko se to vědělo, výklad všech těch prorockých textů a apokalyptických, to měli v malíku. A já jsem si uvědomil po 10 letech, že znám dobře Bibli, že znám dobře nějakou věrouku, ale že vlastně mi chybí pokoj a že mi chybí radost a že mi chybí spousta důležitých věcí pro mé blízké a že vlastně ten můj vztah s Bohem, co to je. Takže ho stále hledám. A to si myslím, že je to úplně nejdůležitější a to je to hledačství. Že Pán Bůh se nám nechává poznat, ale je to situační a je to pro dnešek, je to teď. Já dnes ráno jsem byl hrozně zbožný, ale zítra ráno se probudím a už vůbec božný nebudu a ničemu nebudu věřit. A já znovu musím objevit svou víru. A znovu se toho musím nějak uchopit. Když teď potkám nepříjemného člověka na ulici, který ke mně bude vztahovat ruku, ve mně se třeba neobjeví milosrdenství. Ale potom se stane situace, ve které se setkám s nějakou lidskou bídou a najednou se ve mně probudí milosrdenství. Takový já jsem nejednoznačný, ale já si myslím, že takový jsme všichni nejednoznační. A s těmihle všemi nejednoznačnými lidmi já chci nějak jít a pokud to je v těch médiích, no tak pojďte se mnou, pojďme hledat. Pojďme hledat to, nebo nastavit se tak, abychom i toho nepříjemného člověka nepřešli třeba na ulici.
A abychom i v té chvíli, kdy tu víru vůbec nemáme, se nechovali jako hlupáci anebo pídáci. Já mám trošku teď jako od věci asi otázku, ale týká se médií. Když jsi teď jmenoval toho youtubera, napadlo tě někdy vymyslet něco takového, co by mělo sledovanost třeba 1,5 milionu? Pořád o tom přemýšlím. Když jsem se koukal tady na tento pořad na YouTube, tak jsem o tom přemýšlel, jak to udělat, aby byla vyšší poslechovost nebo sledovanost. Samozřejmě. A myslím si, že to je největší náš dluh, že to, že nejsme schopni jako křesťané církve odpovídat na otázky, které se lidé kladou a cpeme jim něco, co nikoho nezajímá, to je jiná věc. Ale teď, když už se nám povede něco dobrého, že opravdu jsme schopni nějakým dobrým způsobem oslovit druhé lidi, tak to většinou selže na tom, že to k těm lidem prostě nedojde. No a možná, že taky je tam i překážkou ta oficiální církev, protože jí se to asi moc líbit nebude. A koho chleba jíš, toho píseň zpívej. To je problém bohoslužeb. Já přemýšlím nad rozhlasovými televizními přenosy bohoslužeb. To je neřešitelný problém. Prostě bude to bohoslužba a pak to není do rádia. Ano. A nebo je to mediální produkt, ale pak to není bohoslužba. Tak co s tím? Kočko pes. Ale už pokud si tuto otázku položím, ať tu jednu, nebo druhou, nebo třetí, tak je to dobré. Určitě to neobjevím, nejsem genius, který vyřeší všechny problémy, ale možná se mi povede to posunout malinko dál. No a hlavně já si říkám, vždyť já do těch médií, já jsem se tam necpal. Já jsem si to nevybral. Mě do toho Pán Bůh prostě vtáhl a je to jeho věc. A tak třeba nás i nějak povede dál, abychom i tady na tom YouTubeku nebo v jiných mediálních prostředích, abychom to dělali tak, že se to k těm lidem dostane a že je to bude oslovovat. Petře, jsme v závěru našeho rozhovoru. Ta poslední otázka, ta je taková hodně konkrétní. Na co čekáš teď v nejbližší budoucnosti? Jsi v čekárně. Čekám na to, že skončí ranní slovo na Vltavě. Oni mění úplně programovou strukturu. Vždycky se všechno mění a co lze zrušit, tak se zruší. Ale já to nechci nějak kritizovat. Je tam šance, že budu dělat další pořad. Už to nebude jaksi výklad biblických textů, protože Bible prý už se vyčerpala. Ale budou to rozhovory o závažných tématech a otázkách, které trápí dnešní společnost a dnešní lidi. Budeme nějak taky vycházet z Bible a budeme vycházet z křesťanské tradice a doufám, že by to nemuselo být nudné a prázdné. Tak ti přeji, ať se to naplní a ať máš posluchače. Děkuji. Milí diváci, končí dnešní vydání pořadu v čekárně. Těším se opět na setkání s vámi.